kamera couvání namontovaná v zadní části vozidla pomáhá řidiči manévrovat tím, že přenáší obraz toho, co se nachází za vozidlem, na centrální obrazovku. Kamera se automaticky aktivuje při zařazení zpětného chodu. Součástí obrazu je i pevná a pohyblivá šablona. Pevné šablony jsou ve třech barvách, jež indikují vzdálenost od nárazníku. Zelená barva určuje vzdálenost přibližně 1 m a 50 cm, žlutá přibližně 70 cm a červená vzdálenost 30 cm. Když se překážka dostane do červené zóny, používejte k přesnému parkování snímek z nárazníku. Modrá pohyblivá šablona zachycuje trajektorii vozidla a mění se spolu s tím, jak otáčíte volantem. Šablona přívěsu zachycuje trajektorii tažného zařízení vozidla. Šablona závisí na úhlu natočení volantu. Tento přístup vám umožňuje dostat se pokud možno co nejblíže ke spojce přívěsu. Všimněte si, že pokud je za vozidlem detekována překážka, funkce Auto Zoom přepne aktuální zobrazení na zadní pohled na vozidlo. Některá nastavení kamery couvání můžete upravit na multimediální obrazovce. Když je zařazen zpětný chod a na centrální obrazovce se zobrazí obraz z kamery couvání, stiskněte tlačítko nastavení. Zde můžete regulovat jas, kontrast a barevnost obrazu nebo vypínat a zapínat zobrazení pevné či pohyblivé šablony, případně šablony přívěsu. Nakonec zde stiskněte tlačítko pro aktivaci nebo deaktivaci funkce Auto Zoom. V zájmu správné funkce systému zkontrolujte, že kamera není zanesena nečistotami, například blátem nebo sněhem. Uvědomte si také, že toto je pomocný systém a že nenahrazuje trvalou pozornost vás jako řidiče. Vzhledem k tomu, že kamera neposkytuje kompletní přehled o okolí vozidla, je nutné při každém manévrování dávat pozor.